koncept jako. Je to hodně koncept verze. Tak ty vole, co se tady stalo? Dobrý, to je jenom helikoptéra, to je v pohodě. Ty vole, počkej, tam je vrtule. OK, v pohodě, nic. Tak právě jsme přišli o roušky. A víte, jak jsou pořád ty nedostatky na těch roušek? Tak tohle je důvod. Přesně. Bylo to rozsekáno vrtulí helikoptéry, OK. Jaj. OK. To tam. Jaká svině mi vletěla na mikrofon. Nevím, jestli to vidíte. Vidíte ty svině? Určitě jo. OK. Jakože já si nechci zničit mikrák, víš co? Nechceš jít pryč? Kamo! Ty vole, to je nějaký influencer, určitě má rád mikrofony, ty vole, taky. Kamo! No dobře. Tady ho máte. Vepřelec. Tady je ten vepřelec. OK. Nejlepší budík, co můžete mít, je tohle. Jo, to je, myslím si, úplně nejlepší zvuk budíku, co můžete mít, upřímně. Úplně nejlepší. Já ho skopnu, ty vole, počkej. OK. Pěkný. Víte, jak zní vichřice? Takhle. Tak zní vichřice. Doufám, že to bylo příjemné. Počkej. O! On žije! On obživ! Luke se navrátil ze země nezemě, či kde to byl. A normálně může chodit a běhat a skákat a přežívá, ale nemáme peníze na traktor. No, Luke, si budeš muset jezdit s tím svým zatím. Ale pokud nám bude biznis se siláží. No co, aspoň nějaká melodie, ne? Nebo pustí někdo motor. S těmhle pohybama jsem na střední válel. Je pravda, že už je to nějaký pátek zpátky. No, ty vole, to trochu vidět, to, že už je nějaký pátek zpátky. Jo, jedem, bomby. Kurva, jako za vláda. Pořádně, vohulte to. Jedem. Kurva, já jsem zakašlit. Na tohleto, melodii. Jedem bomby, jedem. Pěkně. To nevyjede, jo? Tak to je problém, no. Já tě potlačím. Počkej, to asi nepomáhá. Já jsem se lekl, že to pomáhá, ale myslím, že ne. Ale vypadá to jako, že jo, připadáme si tak, sice to nepomáhá. Asi vůbec, ale jako jede to je dobrý. OK, tak to je taky možnost. OK. Jo, dobrý, vyřešeno. Je to vyřešeno, je to v klidu. Oh.
kluk má bány, už to je po druhé, co tady stream jsem... Hej, vole, jaký bány, debilku, já jsem slyšel vytonit auto, kámo! OK, dobře, tak admin už to řeší stejně lidi, takže v pohodě. Že jsem tě ve škole šikanoval. Na třídě mě nikdo nešikanoval, OK, můj terapeut říkal, že jsem ti záviděl tvůj velký mozek. Vidím, že se toho moc nezměnilo. Pamatuješ Terezu, tu holku, na kterou jsi měl crush? Vzal jsem si ji, ale rozešli jsme se. Vzala si děti a psa, jsem nezaměstnaný a řídím to samýho Mustanga už od třeťáku. Jen tak startuje, věci se dost změnily, co? Nedal bys mi VIP, what the fuck, kámo? To prostě týpek přišel na stream a úplně udělal nějaký random příběh a úplně si říká, třeba se trefím do nějaký reality někoho, třeba se trefím prostě a takhle to třeba pošle na každý stream a pak někdo úplně, ty vole Josefe, ty jsi dělal vlastně toho Mustanga, no jo vlastně, ale teda tu Terezu ti neodpustím, ale jakože ty krása, nebo jak se jmenovala, ale ty vole no, ty vole, bude to v pohodě. Či o co jsem se teďka přesně zarazil? Ta značka ještě není to? Co? Vážně ta kočka nás zarazila, že to nemůžu projet. No jakoby jo. Super. Ach. Kočko, můžeš z toho vypadnout? Či já z toho musím tak vyjet, aby... Já tam nemůžu prostě zajet kvůli ní, ona nás tam vždycky zasekne takhle. Ah, dobře, já vyjedu úplně odsáď. Nechceš odběhnout, prosím. Wow, děkuju, konečně, počkej. Ale jestli tam zase vběhneš nějak, tak se s tebe zblázním. Ne, ani to neskoušej, žádný takový. Naschle, polepším se, nebojte. $15 jenom. 15 000! Okej, okay. To je víc, no, než jsem myslel. Tak jo. Tyba, já jsem debil. No to je jedno, tak bude zase nový jeslo. Jako bych to neříkal, já si ještě říkám, nesmím na to kliknout. Ach jo. Tak, samozřejmě zase jdu na červenou, to jsem zase vymstí, jako to vidím. Ty vole, vážně? Kámo, já jsem tak unlucky, já jednou jdu na červenou, policajti si to nevšimli. Já jdu, kámo, jednou na červenou. A oni tam zrovna jdou policajti, děláte si ze mě srandu? To není možný, to není normální. Dobrý, ale naštěstí přechod na červenou se asi neřečí, takže to v pohodě. Takže ještě že tak. Jako žádní policajti za mnou nejedou, takže... Ještě že tak, v pohodě. Vypadá to v klidu. To tady máš skočit nebo? Ne, tam ne. Ježiši, za mnou. Jsem se lekl. Haló. Okay. To asi nepomůže. Ha? Co? A! Dveře trošku odlítly. No, pojď, jdeme na tohovku. No. Je to dovozu. Jaj. Ve co tady ten týpek dělá? Ve co ten týpek tady dělá? Jestli mi odřou auto. Jo, co, já jsem to zamkl? Co? Ani nevím jak. Ne. Jsem kolegu! Ty vole, tady nějak moc policajtu. Mám brát jako stream snipe? Jakože já ho nezabil, jo, takže to není stream snipe, ty vole. Stream snipe je, když ho zabiješ. Normálně, ty nejsi PDčko, ty taky nejsi PDčko, jdete si odchod. Ježišmarja, ty vole. Prostě ještě pryč, co tady děláte, chápeš? Jo, a jak víte, že je tady? Jak víte, že je tady? Ještě do prdele, okamžitě. Jinak vám všichni.
omlouvám se. V pohodě, okej. Okay. Já už jsem se tady válem zbláznil z nich. Dobrý. Jo, v pohodě. Okej, okay, okej. Okay. Dobrý, díky. Tak pokračujeme v cestě, tohle se taky nestalo, když tak. To jsou 16? No tak to je v pohodě. Ty vole, oni jsou 16ky. No, tak to je pohoda. Tak 16ky jsou v pohodě. Ty vole, to asi bude někdo myslet, že jsi 16ky jako 16ku, ty vole, to je úplně jasný. Ale já jsem to tak nemyslel, vážně. Ty vole, zase ten mobil, ty vole, zase zakousl mobil, ty vole. Tak tady máš logicky vepředu kufr. Ty vole, jak to děláš? Ty seš má čaroděj. No, já mám totiž takovou, to je chytrá cigareta, ona je propojená přes mobilní aplikace a pak mi to měří spotřebu nikotinu. Je to takhle hezky. Wow. No super, kámo. To je zrovna zelený, ty vole. Hej, ze všech barev je zrovna zelený, takže já vám to neukážu. Super, jo. Tak se můžete podívat na auto, který je v barvách pozadí. Super. Pěkně, no. Pěkně. Pěkně. Oni jsou tady k tomu ještě nálepky, co se na tom musí nalepit, tak to udělám potom. Jo, samozřejmě ty nálepky jsou taky zelený, že jo, aby to nebylo jako, aby to nebylo málo zelený, takže to vám taky nemoc neukážu. To je fakt laky jak svině, no. Mě nevědějí určitě. Do prd. To se mi moc nelíbí, ty vole. Do prd. Come on, co to? Co to? Co to? Co to je za prase? Viděli jste to? What the fuck? Nebojte, v pohodě. Jsme profesionální firma, víme, co děláme, nebojte se. Dobrý. Tak jo, tak se mějte. Jste v pořádku? Dobrý. Jestli to pan nepovolí, tak.